Léčivé účinky pramenů františkolázeňské vody jsou známy od 15. století. Vodu využívali nejen místní obyvatelé, ale v roce 1700 se stala nejprodávanější léčivou vodou po celém Německu. Za zakladatele prvních slatinných lázní na světě je považován lékař Bernhard Adler, rodák z Chebu. Město bylo založeno v roce 1793 císařem Františkem I., po kterém nese své jméno. V nevelké vzdálenosti od Františkových lázní navštívíme Národní přírodní rezervaci SOS, vyhlášenou v roce 1964. Její poněkud záhadný název bychom mohli přeložit jako močál. Hned na začátku nás uvítá muzeum s expozicí dějiny země. Po prohlídce muzea s přírodovědnou tématikou si nenecháme ujít technickou památku. Důlní úzkorozchodnou železnici Kateřina. Tato železnice s rozchodem 600 mm, stejně jako řada podobných v okolí, sloužila jako dopravní prostředek při těžbě jílu a hlíny pro keramické účely. Dnes se upravenými důlními vagóny vozí turisté, aby se projeli zajímavou krajinou rezervace SOS. Thank you.
Přestože jsme se pohodlně svezli úzkokolejkou, procházku po naučné stezce v samém srdci rezervace to nenahradí. Nejznámější císařský pramen nás zaujme svou vydatností. Byl v minulosti využíván k získávání Glauberovy soli a zelené skalice, později také k výrobě koupelové soli. Naučná stezka, dlouhá 1200 metrů, vede po dřevěných chodnících na dně vyschlého slaného jezera. Můžeme na ní pozorovat takzvané mofety, ze kterých vybublává kysličník uhličitý. Na rozhraní slatiniště a rašeliniště najdeme pramen Věra. Cestou z rezervace můžeme navštívit také záchrannou stanici živočichů a motýlí dům. To byla prvá.